Ban. Co mi toto zase naskočilo? Tak, nebudu mluvit moc vlastně. Snad je ten zvuk o hodně lepší než minulý. Takže tak. Rychle. Tak, to otevřeme ještě jednou. Nevadí, že to se mi teď dvakrát otevřeme. Co? Pardon. Říkal jsem, že jsem už dneska nějaký ugrganý. Tak, neptejte se na livestream, protože já vůbec livestream ani nebudu natáčet, protože už jsem to natáčel a jenom zvuky na nic úplně stejného, jo. Takže livestream, no to se mě ani neptejte, ale videa, to je problém, jo. Já to střihnu zatím a než to načte, tak až to načtete, tak přijdu. Takže zatím. Takže jsem tu. No a už se nám načetl bahn. Jo, teda tady je ten štejsko, z kterého si to můžete postavit. Takže, jak to udělat? Pro nějaké, kteří si to nemůžou udělat, tak to vůbec nevadí. Dáte vlaky tady, jo, ne, to jsem nechtěl moc obrazit. Tak, dáte tady, máte kolonky, soubor, úpravy, zobrazení vlaky, nastavení okno a nápověda, informace. Vydáme vlaky, nový vlak. Kmenové depo je tohle depo, to tam nechejte. Tady máte linku, jestli chcete vlak, to už je prostě na vás, já si dám linku 5, protože 5 je moje nejoblíbenější linka. Tady máte, kolik chcete, aby váš vlak jezdil. A nejvíš, tam je nějak těch, no, počkejte, já si to zavřu, ať můžu ještě jednou teda, si tu nulu skopí. Jo, tady jsou nuly, super. A nejvíš, to může jet tak, a nevím, kolik chcete. Jo, dám 100 000, jo, maximálně 100 000, no, dejte tomu případně 999 000, jo. A takhle můj vlak bude jezdit pořadí jako kurz. My máme tady 204 třeba a dáme vybrat vozy vlaku. Tady máte jenom takové ty staré vlaky nebo tramvaje. Dejte si instalovaný nové sady vozů. Tady máte autobusy, ale my si dáme Tatra Škoda. A tady už si můžete vybrat. Já stahuju všechno z Ostravy, takže já s tím nemám vůbec žádný problém. K2M, KT8, T1, T2, T3, T2, T3, T3M, T3R, to je T3 zrekonstruovaná na Vario, plus ten vlek je VV60LF, třeba si taky vezmu Vario, T3RN, T605, Vario LF2, to tam teďka jezdí na 500, to nové Vario, jak můžete vědět, LF3/2. A tohle se tam můžete spustně, když tak. Tak, máme to, no a dejte si to zavřít, a teď vám naběhne tohle. Já si dám třeba tohle, jo, dám tohle a dám OK. A dáme OK odezd z depa, jdete ano, OK. To může až do 600 km za hodinu, aha, takže nic, takže to musíte dát až do 600, to víc nejde. Tak. 600 km, nevíc.
Jo, a může to takhle jezdit prostě. Tady si přihodím výpku. Dám zatah do depa. Ne. A už vám to jede. Jinak, tady máte nahoře ještě tady takové stavové okno. A tady už si stavíte ty tratě prostě, jak vy chcete, jo. Postavte si, co chcete. Jo, je už to prostě na vás. No a vlastně to no. Já vám ukážu, jak si takové nádraží spíš udělat. Takže tak, to já vám to ukážu. Takže tady dáme všechny vlaky a zatáhneme do depa. Tak, jeď, okamžitě odjezd. Tak, jo, a tady přes tu výpku si nedělejte vůbec nic, jo, to zajede už samo teda. A už i tohle zajelo. Takže máme tady tohle, no a máte tady jenom tohle. Najde si na tohle a mějte to nějak, prostě, já nevím, udělejte si to, jak chcete, teda vám říkám. Já to mám takhle, já vám to ukážu, že to mám takhle, jo. Já to mám tady, takovou tuhle výhybku, jo. Dám si směr 2. A teď si to dám třeba, já nevím, jo, si dám tady výhybku, jak vám můžu ukázat, teda, výhybku, tady si najedete a dám to tady, jo, a tak se to vlastně tímhle spojí. A tady dám potom rovnou kolej, jo, tady zase dám tohle, ať to může nějak vyjet, a dám sjezdnou výhybku. A vlastně už mi to jede takhle, jo. Tak. Já postavím přesně to město, co mám já, pokusím se teda. A no, přesně ne, ale nebudu tam stavit tu vlakovou trať teda, co tam mám já. Tak. Jo, jede to, tak. A tady si třeba dám, já nevím, tady. Dejme tomu, si dám výpku zase. Tak. Tady, jo, tady. Směr 2. Dám si očko, zmačkněte vždycky O. A dejte si tohle. No, tohle ne, tohle. Jo. A jede, no, jestli to chcete jak já, tak to musíte udělat nějak takhle. Tady musíte postavit tu výhybku, to mám špatně, musíte postavit tady. Musíte postavit tak. Jo, takže tady dáme rovnou kolej. No a tak nějak to dále pokračuje, už to prostě na vás. Já udám aspoň jednu stanici, jak to mám já. Takhle nějak. O. Tady. Tak. O. No. Prostě tady dáme teďka T. Já to dám nahoru. No, to teda můžeme už i. Jo, osobní vlaky. Jo, ale mi to nejde, já si to dám T. Musím Tčko, bohužel. Moje nejhnusnější. Já dám jenom OK. A dáme to, no. Dáme to tak. No, dáte nahoru a máte tu jenom to a udělejte si to takhle, když tak. Tak. A tady máme i ty čekárny, jak já vím. Silnice. O, P, jo, P. Pčku musíme dát. Tady. Vidíte, že tam mají nějaké lampy, jako, jsou tu i lampy, tak si tam dejte lampu. Pardon, spadl mi mobil. Tak, já si tu dám lampy. Lampičky, lampa. Tak, jo, můžete si tu dát tohle třeba. Mobil a ticho. Jo, pardon. A jeden. Dál teda. Jo, ne!
Já jsem to zboral. Ty vole. A tady to bude. Už jsem to minul. Tady to jsou ty čekárny. Tak. Tady to je. Tady. Tak. Ty vole, to jsou škulenci, ty vole. No, nic. Takže tak. Tam. Tady to mám kolej. Tak, dám tu rovnou, to už kašlete, třeba bude jenom přechod, jo, a takhle si to dejte, tak, a tady musíte dát tuhle pětku, tak, a jede to dál. Postavte si, co chcete, už to prostě na vás, a takhle se to nějak dá postavit. No, já to nebudu ukládat, a co bychom si tak mohli ukázat, ještě jak stáhnout tuto kameru, jak já natáčím. Takže, najeďte si na internet, jo, tady jsem si dal video, tady, jak natáčet videa přes YouTube charakter, jo, teďka se podíváte na moje, takže teďka vy musíte dát, stáhnete si to, napíšete ulož to, jo, ulož to. Já jsem dostával někoho dinolka, já jsem to si nahoval za slunečnice, ale zkus, ne, dáme to slunečnici, slunečnice, dělají mi to tady přes ten internet, tak radši tak bude. A neodpovídá, zaklíš, tak já to střihnu a no, už ne, tak nebudu stříhat. Takže napište si slunečnice, ať vám to najede a přes tam to stáhneme. Slunečnice program. Co to je? Jo, dobré. Tady máte i šampo, to si můžete přesto vypalovat, ale já nemám ten DVD-ROM, takže já nemůžu vypalovat. Já tam nemám CDčko, takže to je nula. Takže dáte, napište tam A, malé A, dejte si shift nebo caps lock, velké T, A, tu B, charakter 3.8, jo. Vám už to najedete. Jo. Tak, tady to máte, no a tady si to prostě dejte stáhnout, jo, tady je stáhnout zdarma, jo, takže si to stáhněte, já přesto natáčím teďka, takže já už to mám stáhle. Pak tam máte pak tam máte no blablabla, takové ty, to si otevřete, no jak to nainstalujete, já už nevím jak, a pak se vám zobrazí tady tahle velká plocha. Zobrazí se vám nejdřív tohle, nechte tohle, jak to je, stream cutter, jo, to si vůbec nevšimejte, screen record, teďka tady musíte vybrat plochu a takhle to vlastně roztáhnout po celé ploše, ať můžete natáčet tu celou plochu. Nechte tady tohle jak je a tady můžete si zastavit po jakýchkoliv vteřinách anebo zpožděně. Jestli chcete nahrávat i myš, což nahrávám já, tak zaškrtněte nahrávej kurzor a určitě zaškrtněte tohle a tady si dejte browse, jak vám to ukážu, doma můžu ukázat. Já to mám v mojí složce videa a dám si to někde uložte. Jo, takže pro dnešek by to bylo všechno. Vlastně vy tohle nevidíte, já jsem čula, tak vám nic neukážu, takže jdeme se podívat na něco jiného. Já jsem čula, vy to nevidíte, já jsem blbec. Takže podíváme se na něco jiného, na co bychom se tak podívali. Jak třeba něco stáhnout, ale já nevím jak. Jo, už vím co.
Jak stáhnout ban? No, ban ne. Ne, víte co? Ukážeme si, jak vyrobit svoje pucle. Takže stáhněte si program jmenuje se to Jigsaw. Musíte dát JGS zavináč v mezera pucle 2. Teď mezera teda 2. No a my to spustíme teda. Samozřejmě, jestli se to zobrazí vůbec. A mělo by, když se zobrazilo i to, tak se zobrazí to. Kdybyste to náhodou omylem neviděli, tak omlouvám, ale měli byste to vidět. Takže to. Jenom to načte, chviličku strpení, prosím. Jo, už to načítá. Takže tuhle vidíte, že se to skládá samo, já to naskládám teda. A dost rychle se to skládá, vám řeknu. Takže to načítá. Like, write and mail. Co to je? Loading skin, intelligent, playroom, create room, gallery. A už to je. Takže měli byste to vidět, snad to vidíte. Takže tady mám sklad, album, mám tu všechno, jo. Otevřu si další, mám od té nové tramvaje, no a tady ze začátku máte mix. Máte tam tak 50 kusů, myslím. Jo, 50, tam, jo, 50. Jo, a máte tam tolik toho. Takže, ale my se podíváme, jak vyrobit to své pucle. Takže, jako my dáme nové pucle, samozřejmě dáme lokální. No, dáte lokální, dáte OK. A tady máte, se vám zobrazí složka a já si tam dám třeba, nevím, nějakou fotku, jo. Dáme tam nějakou fotku, ale jakou? Abych tam dal, co vím já. A tam zkusím dát, dáme tam, tohle tam dáme, tady to. To jsem ještě neudělal. No, tak. To nic. Takže, tady máme počet dílků, můžete si to dát klidně i tak, je už to na vás. A nebo si to můžete dát i takhle, jo. Je to nejčasší. Ale pro děti bych radil nějak tolik. A chaosy můžete dát v tom, jo. Pak tady máme tvar, buď rovné pucle. Tohle, nebo tohle. Ale nejlepší, jako si dávám vždycky tohle. No a my dáme zpátky, dáte ano, dáme jo, třeba tak, položení pucly, ono se vám to uloží. Rychle. Tak, a je to tak. Já si to dám do 1363. Tak. Otevřu. Poli. Tak, a mám to tam. 18 dílků, to je tak pro děti. Dáme si to takhle. Tak, a už to mám rozhazené. A já jdu skládat. Takže, co to máme tady? Jo, takhle. Pak to musíme dát, jo, tak ty. Nejdřív si poskládám tu tramvaj. Tak. A dělej. Tak. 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 Hop. Tady.
Tady. Tady. A tady. A to bylo schváleno. Mám to za minutu 13 sekund. Jo? Můžu vám ukázat i ducha. Duch. Bude se vidět ducha. Tak. Já to mám. A když to už mám, tak klikněte na to pravým. Dejte vystavit v galerii. A máte takhle. Já si to dám tak, ať už můžu chodit. Můžete i v tom chodit a tak si to dávat. Já to dám třeba tady do toho. Nejhodnější místo. Aha. Jako kdybyste hrali Minecraft. Si zná někdo. Já ho teda znám. Dáme to do toho. A je to tam. No, vidíte, ale já to můžu dát něco na šířku. Jdeme. Tady to dám. Tak, jo, bylo to vyletět s babičkou. Tak, tady. A kdo zná Vyletět s babičkou, jsem uspořadatel já. Tak. No, a to by bylo všechno. Takže já dám konec. Tady. Pokračovat. Samozřejmě nezapomeňte. Odkaz na ban budete mít v popisu videa. A odkaz na Jixa budete mít taky v popisu videa. Takže dejte like nebo odběr, snad se vám video líbilo. Takže já budu končit a čau.